A nyní si, dámy a pánové, prozradíme konečně, k čemu ten terminál vlastně je. Mr. Terminál bude pracovat neustále, takže ono to velice brzy poznáte, k čemu ten terminál vlastně slouží, protože ho budeme používat pořád, pořád a pořád. Ale pojďme si udělat jenom takovou malou ukázku, k čemu ten terminál vlastně může sloužit. My za chvíli v následujících videích se budeme zabývat jednotlivými příkazy, které se můžete psát. To znamená, klidně se na tohleto video jenom dívejte, nemusíte nic dělat. Jde jen o pochopení smyslu, ano. Když tady uvidíte nějaké příkazy, tak všechny budeme postupně probírat a ukážeme si, k čemu jsou. To znamená, já tady teďkon dám třeba příkaz ls. Tím se mi vlastně vylistuje, co na té dané úrovni je, a já tady vidím třeba desktop. Desktop je plocha, to znamená, to je tenhle ten prostor, který tady vidíte. Takže já si tam jenom vlezu CD desktop, tím vlastně se přesouvám ze složky do složky, takže vlezu dovnitř a vidíte, že už jsem na desktopu. Teda říkám, tyhle ty příkazy nemusíte jako řešit, postupně si o nich řekneme více. A teďkon, když já tady třeba dám ls, to znamená vylistuj mi to, co je na tom desktopu, no tak to nic nevypíše, což dává smysl, protože na té ploše nic není. Takže mi to nevypíše žádné soubory ani složky. Dává smysl? A teď si vemte, že skrz tento terminál můžete například vytvořit složku. Možná si říkáte, proč bych tvořila složku skrz terminál, když tady můžu prostě kliknout pravým tlačítkem, tady dám new folder, nazvu to třeba test 1, dám OK, no a mám složku s názvem test 1. Dokonce to můžete udělat i klávesovou zkratkou, to znamená Ctrl-Shift-N. Ano, Ctrl-Shift-N, aspoň teda na Windowsu, bohužel nemám Mac, takže vám neřeknu, jak je to na Macu, ale bude to určitě nějaká podobná zkratka, možná Ctrl-Shift-N. A tady si dám třeba test 2, jo, nějak si to pojmenuju. Takže jsem takhle vytvořil dvě složky. Říkáte, proč jako tady takhle vytvářet nějaký složky skrz ten terminál, když je můžu takhle krásně a pohodlně vytvořit tady. No, protože když potřebujete vytvořit jednu složku, tak tohle ten postup, který jsme si teď ukázali, respektive tyhle ty dva, jsou asi rychlejší. OK, ale co když budu chtít těch složek vytvořit víc? To znamená, příkaz na vytvoření složky, zase nemusíte si pamatovat, probereme si to, je mkdir, jako make directory, takže vytvořit složku. No a teď si vemte, že já těch složek potřebuju vytvořit víc. Test 3, test 4, test 5, test 6, boom, enter, jo, a mám je. Co myslíte, že je rychlejší? Když napíšu tohle pro vytvoření čtyř složek, nebo když vy budete new folder přejmenovat, new folder přejmenovat, jo, a takhle pojedete celkem čtyřikrát. Co myslíte, že je rychlejší? Asi už chápete, že je mnohem rychlejší tohleto. Dává smysl? Co kdybych chtěl třeba soubory? Soubor se vytvoří pomocí touch. Zase nemusíte si, k tomu se zase dostaneme, jo? Jenom dávám příklad, abyste chápali, k čemu ten terminál je. A když napíšu touch a dám třeba, já nevím, David.txt, tam musím dát nějakou koncovku, že aby to jako bralo, že to je soubor, protože soubory vždycky mají koncovky, složky ne. Takže dám David.txt, jo, a když tady mám Davida, jo, tak mám prostě nějaký soubor, jo, OK, dobře. A teďkon tyhle ty soubory, vemte si, že teďkon vy třeba si řeknete, já to ještě smáznu, jo? Tak. A teď si představte, že máte za úkol třeba vytvořit složku a v ní soubor. Tak vy byste to jasně, mohli byste to jako zase dělat takhle, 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 jo? Proč ne? Ale co když to uděláme trošku jinak? Já si tady dám mkdir, dám třeba test 1, dám cd, chci vlézt do toho testu, a teďkon uvnitř testu dám třeba David.txt, jo, a jsem hotový. A všimněte si, že v test 1 mám teďkon David.txt, jo, nějaký textový soubor prostě. A teďkon zase, co myslíte, že by bylo rychlejší? Tohle, když takhle rychle napíšu ty tři příkazy, velice rychle, anebo to, že to budete naklikávat. Asi chápete, a doufám, že už je z toho vidět, že ten pohyb v tom terminálu může být velice rychlý. Jo? To znamená, vyskoč mi o úroveň vejš, to má zase na plochu. Zase udělej mkdir test 2. Jdi do test 2. Pardon. Tak, jo, vylistuj, co v tom test 2. Aha, tam není nic. Dobře, tak založ David2.txt. Vylistuj. Aha, jo, je tam David.txt. OK, ukaž mi, co je v tom souboru. A máme další a další příkazy. A jdem. Okay? Takže tohleto je strašně potřeba, aby jsme se s tím naučili, když tady napíšu clear a dám enter, jak se mi to celý takhle posune nahoru. Jo?
Takže doufám, že tady je vidět, k čemu ten terminál slouží a čemu ten terminál je. Prostě hacker díky tomu dokáže být velice rychlý, efektivní a to, co si vám povídat, vy když se skrz třeba tadyhle Kali Linux dostanete do nějakého cizího počítače, tak tam prostě jde o vteřiny, že jo? Než vás najdu, než vás odhalí, takže vy potřebujete velice rychle prohledat, kde co je. No, takže si dáte ls, aha, prostě tady, aha, tak jdu dál, co mám na ploše, aha, to jsou nějaké složky jenom, dobrý, podle názvu to nevypadá, že jsou důležitý, tak jdu ještě vejít, co tady mám za složky, aha, tamhle mám nějaký templates, videos, hele, documents, tak co máme v documents? Nic, jo, a takhle rychle, rychle prohledáváte a hledáte prostě, kde jsou třeba, nevím, jestli to někde vložené nějaký hesle nebo cokoliv a jo, představte si, že právě ten terminál budete používat ve chvíli, nebo přes ten terminál se prostě dostanete do nějakého cizího zařízení, do nějakého cizího počítače a vy prostě potřebujete strašně rychle jednat. No a to neuděláte myší, OK, a klávesnicí. Ale prostě když se naučíte ty základní příkazy, tak můžete velice rychle ten počítač prošmejdit, zjistit, prohledat, jo, a tak dále. Příkazy máme prakticky na všechno. Takže v následujících videích se začneme postupně zabývat tadyhle terminálem. Já si takhle smáznu, vydelítuju. No a v následujícím videu ten terminál vezmeme a začneme pěkně od začátku a začneme se učit jednotlivé příkazy.